Takže máme tady první a teďkon s čerstvě novou takovou pětiboxovou stáj. Takže zatím tady ta pokrajní není nikoho, akorát tam je paní Katka s Registánou, Cornelie stáj, tamhle Aurory stáj a tamhle Cornyho stáj. Takže v celku takto vypadá ta pětiboxová stáj. Pak tady taková velká stáj pro poníky a tak. Montyho stáj a bandity. Toto je Mary stáj a tady vedle je Akorda. Pak tady už jsou ty zmiňovaný dva mycí boxy, ve kterým je teď konc Fomy a vlastně to takový prostě taková větší místnost na mytí koní, no. Fomyho stáj, Oříška, Stretona, tamhle je Hvězdičky, tamhle Mystery Blossom a tamhle Libušky. To zmiňovaná čtyřboxovka, ve která teď už Cornyho není tato. Tento box už není Cornyho. Ten bude někoho jinýho nejspíš. Vypadá ze zhora. Pětimístná stáj. Vánoční stromeček malinký. A my se s váma loučíme a uvidíme se dalšího videa. Ahoj!